53, 41, 4 trestné body na parkouru. A dále se nám ke startu chystá Lenka Vachutková, kůň Krystal, startující za jezdecký oddíl Dubicko, dále se připraví Halová, Doktor Vala, Kopecká a nakonec Malý Jiří. Tak, tam hodil dělat celou překážku. To by se spadlo na všechno. Víš, proč jsem To já si nechceš překážku přeskočit. Ona už jo, přeskočila. Pohaloju, ale zhodím. To jsou libičky. A to mi i mamo. Já mám mužskou vílu pohádku, já tu mám dneska na DVD. Žádný